momentálně budou řídit tým rozhodčíka. Na lavici náhradníků Adam Uhorejš, Jirku Prepso. Myslím, že byl naprosto vyrovnaný zápas. Měli jsme, myslím, největší tutovku zápasu jsme měli my. Bohužel jsme neproměnili a prohráli jsme hloupě na penalty, kdy jsme tři nedali, no, a soupeř jo. Tak bylo takový klasický pohárový utkání. Nemoc asi koukatelný, ale tak je to finále, hraje se na jeden zápas a nikdo to nechtěl prohrát. Myslím, že utkání nemělo takový tempo, protože jednak je to středa, že hráči chodí do práce, jednak tady nádherný hřiště, ale velkých rozměrů, takže v tomhle počasí si myslím, že všichni oba mančafty do toho dali maximum. Tak myslím, že to bylo takový bojovný utkání, asi moc pohledný fotbal se dneska nehrál, bylo taky hodně těžký počasí, dost dusno a bylo na obou týmech vidět nějaká, řekl bych, opatrnost, takže si myslím, že to byl hodně, hodně opatrný fotbal právě s obou stran. Všichni vyčkávali, co udělá soupeř. Myslím si, že moc šancí diváci dneska neviděli, možná jestli jednu na každé straně. A hrál se spíš od vápna k vápnu, takže to logicky pak dospělo k těm penaltám, prostě takový ten klasický remízový zápas. Tak měli jsme chuť, nebo chtěli jsme ten zápas zvládnout, chtěli jsme ho vyhrát, protože jsme za posledních 5 let po třetí ve finále, bohužel se nám to nepodařilo. Dneska jsme bohužel nedali gola ze hry, měli jsme k tomu hodně blízko, ale penalty jsme nezvládli. Zase na druhou stranu dvakrát se nám podařilo postoupit v poháru přes penalty, takže bohužel, no, dneska jsme 3 nedali, tím jsme prohráli. Vůbec jsme penalty netrénovali, my ani netrénujeme standardky, takže jako tohle jsme určitě netrénovali, to prostě bylo, je to vždycky prostě loterie, to podle mě ani netrénovat jako nejde. Tak je to tady hrozně hezký prostředí samozřejmě, ale jako jo, hezký zážitek to je samozřejmě. Dneska musím pochválit teda super pažit. Vypadá moc hezky. Škoda teda, že nepřišlo o něco víc lidí, ještě by to bylo asi zajímavější. Že ta tráva tady, co vidím, to jsem v životě neviděl, to mi připadá jak umělka. Nádhera. No jako každý vítězství je vynikající úspěch. Samozřejmě je to zklamání. Tak čekali jsme od sezóny trošku víc, měli jsme větší cíle, bohužel to nedopadlo, měli jsme špatný vstup do jarní části sezóny. Není to úplně optimální průběh, chtěli jsme skončit prostě výš, měli jsme vyšší cíle samozřejmě. Tak tímhle se to trošku jakoby zapomnělo na to špatný, co se v sezóně událo a hlavně už ke konci té sezóny jsme hráli disciplinovanějš, málo v podstatě žádný vyloučení a v podstatě ani žlutý karty a to nám hrozně pomohlo, jsme nemuseli rotovat pořád sestavou. MOL Cupu, no tak jestli to dobře chápu, tak jdeme do předkola. Jo, a ani nevíme, kdy to začíná, protože my začínáme přípravu 20. července, takže jestli se to hraje nějakého 17., tak se musím s hráčema domluvit, jestli se vrátí třeba z dovolený odehrát to utkání bez tréninku. Yeah!
místo a medaile přebírá jako první kapitán Milan Čáp a předseda fotbalového svazu Feri, pan Dušan Svoboda a místo předsedové pan Holčík a pan Tišer. Dneska hor pohár Prahy, pro Uhliště už jeden pohár napřed.